Tak čau lidi, zdraví vás Fireball a dneska nevím, co budem dělat vůbec. Já jsem vymýšlel něco, ale nakonec jsem zjistil, že asi udělám Distinction Catalyst a ještě udělám nějaký ten, tadyhle jsem to měl, ten Teleport Tether, abych mohl kdykoliv odejít tady odsaď a aby to tady fungovalo. Jinak já jsem to ještě trošku předělával, myslím, že jsem zrychlil to fungování, nevím, proč to takhle hnusně laguje. Jestli něco načítá, nebo nevím. 18 FPS, což vůbec není dobrý. Ale nevím, co s tím mám dělat. No. Nicméně, tady nám to krásně jede. Tady dnes vlastně, když se to naplní, že jo, tak ty rostlinky přejdou někam jinam. Když se tam nevejdou. A funguje to perfektně. Tady si to dobrý, takže já si tady vyberu ty diamanty, co se nám tady udělali, 28, to je docela pěkný. To není špatné. Tadyhle spálíme a potřebujeme ten teleporter. A já teďko nevím zase, z čeho se to dělalo. Lapis a iron, OK. Moment, ještě kouknu, kolik to má. Iron má 256 a lapis má 864. Ale to je jedno. Stejně vemu normálně struhli iron a lapis a jdem z toho vytvořit tohle. Si ještě zapnu stopky. Nevím, proč mám jenom 20 FPS, teda to jsem nepochopil. Nějaký štíček trošku asi. Tak a my budeme potřebovat kolik? 8? Myslím, že jo, 8, tak. To bysme měli, uděláme si teda teleporter. Ten by tady někde měl být. Nevidím ho ještě, není. Jo, tady. 4? Potřebuji jeden, ne? Proč se dělají 4? Čeho si to vyrobilo vůbec? Divný. No, to je jedno. Tak tohle si tady necháme lapis taky třeba. Dobře. Já si to dám. Abych si to mohl dát klidně. Kam bych to mohl šoupnout? Sem? Nahoru? Klidně, že jo. Čeká, že to ničemu nebude a krásně to tady bude fungovat, i když tady v okolí nebudu. Tak, ještě jsem si tady chtěl trošku předělat to osvětlení, ale ještě nevím, nemám představu jak. A udělám si teda ten Destruction Catalyst a půjdeme někam natěžit tím. Destruction Catalyst, ten je tady, ten se dělá z Mobius, Fuel a Flint. A nová katalyst. Potřebujeme TNTčka. TNTčka se dělají z gunpowder a sand. OK, gunpowder tady nemáme, že jo, sand taky ne. Dobrý, tak to si přinesem. A ještě budeme potřebovat co? Budeme potřebovat 3. Mobius, ten se dělá z tohohle. Takže koal a potřebujeme tyhle ty. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8krát. OK. Uhlí tady nemáme. Takže tadyhle si vezmeme uhlí. Ale já jsem si sem nedal ten, že jo. Lapis a iron. Potřebuju tam dodat zpátky. Protože to by nám pak dělalo bordel, protože bychom tady neměli vzorky a to by bylo špatný. Ale já tady nemám, jo, už tady je třídění. Tak, nějak se to seká celý, no. Je to lince charkoal, já potřebuji normální koal. Tak, ještě potřebuju ten sand. Tady nemám sand? Jsou blbý nebo co? Tyvo, jak to hnusně trhá, oh my god. A já nevím, čím to je, nevím, čím to je. To je docela blbý.
No, každopádně tady budeme potřebovat tohle. Si udělám stack. Tady z toho budeme potřebovat asi víc než stack. Si uděláme klidně 4, možná i takhle. A tak, tady se vrátím koalu. Vrátíme koalu. Dáme send a jdem to vyrobit. Tady by to mělo normálně být, jasně tohle, a není tady ten mobilus rovnou, není. Dobrý, takže tohle a teď už tady je. Super, to nám bude možná i stačit. Jo, ono se z toho vyrábí potom ještě tenhle ten Catalyst Lens, ale to je drahý jak svíňa. Protože to musíte udělat Dark Matter. A to se dělá z těchhle z těch a ty si dělá no. Hnus, hnus. Takže my potřebujeme ještě tohle z toho. A pak už by se to tady možná mohlo i objevit teoreticky. Jo, ještě potřebujeme ten gunpowder. Bude tady, když tam dám tohle? Ne. Takže to je zase nějaký ten, nějaký. Ježíš, ona se myslím zase hodila ta. Tohle si nechám tady. Tak uhlí si tady možná taky nechám. Tohle to vyhodím, tohle to si dám asi do toho. Silikon a tohle to taky. I když to bych si tady mohl nechat tohle. Ale tohle to dám pryč, určitě to nebudem potřebovat. A tady to zase zpátky přepálíme. Takto. Ten koal taky. Hele, gunpowder. Takže, stack. Ten bude stačit. Tak, teď bychom tady měli mít už normálně tohle. A teď nevím co. Nova katalyst nebo nová katalyzm? Nova katalyzm. OK, nova katalyst, nova katalyzm. To je divný, ale že jo? Nova katalyst, ne nova katalyzm. Takže, dvě a dvě. A teď budeme potřebovat. Co budeme potřebovat na to ještě? Jo, a tohle to. Flint and steel. Flint and steel, což znamená, že my musíme tadyhle. Mám tady gunpowder? Mám, dobrý. Flint tady mám taky, že jo. Dobrý. Jo, tohle to ještě si dám tadyhle. Já se to neprudí v inventáři. Tak. Uděláme si jeden flint navíc. A jaj, ty to jsou lagy pěkný. Ty jsou tak pěkňoučký. No hele, už je to tady. Super. Máme to. Tím se bude krásně těžit. Tohle se tady. A to by to. Předěláme to zpátky na energii a moment, ono se to musí něčím nabíjet, že jo? Já jsem zapomněl čím. Tou energií. Těžko, že? Ty brďo, no, čím se to nabíjelo? Asi ničím. Ale nedělá to moc bordel. Moment, já jsem tady nechtěl těžit, ne? Super. Jsem zrovna úplně do pytle s těma lagama už. Hnus. Mám počítač úplně na hovno. Ty, to je hrozný. A nevím proč to dělá najednou, když to předtím nedělalo. Možná, že moc módů, no. On se to musí něčím nabíjet. Ale nevím čím. To už je docela blbě. Hele, už tady máme dalších 11. To jede. To nám to tu jede. Ty, či by se to mohlo nabíjet, tyhle. To muset zjistit. Ale nevím jak. Každopádně bychom si mohli udělat tohle, no. Hyperkinetik.
Ale to je hrozně to, hrozně drahý, no. Dark Matter. To je, čím by se to mohlo nabíjet? Já právě nevím, kde to teďko je, ono to totiž bude u toho určitě. Někde, čím se to nabíjí, jestli elektřinou? To je blbost, ne? A je to u tohohle, to by se možná mělo nabíjet tím. Ty brňo, to mi řekněte, čím se to dělá. Dark Matter je asi nejkvalitnější ten, že jo? Krumpáč. Dark Matter krumpáč. Jo, to je Red Matter vlastně. Red Matter se dělá, tyjo, to je drahý jako kráva. Dark Matter je tady, no. No, čím se to nabíjalo? Zajímavé. Jestli se nenabíjelo nějakým... Ty vole. No, já se jdu kouknout, čím se to nabíjí. A za chvíli jsem tady zase, takže zatím. Tak, jsem zpět. A vypadá to, že budu potřebovat asi redstone. Zřejmě. Ty lagy do pytle, debilní. Nevím, co s tím mám dělat, jako no. Bohužel. Nevím, jestli se to dělá redstonem, ale mělo by. No. Byste nikdy nezničím. Já se radši jdu kouknu někam do dolů, nebo... Abych to tady nezdemoloval všechno, co tady mám. Takže spíš asi někam slezem možná. Protože tohle to bude masakr, jestli tady začnu to kutat někde. Kde to máme? Tamhle. Půjdem do toho dungeonu někam asi, no. Nebo jestli si tady uděláme novou díru. Těžko říct, ale spíš bych to asi vzal v tom dungeonu, no. Tady je další vchod. Tak půjdem třeba tudy. A uděláme tady trošku bordel. Jestli se nám to povede. No, on se to nedobí prostě. Jak se to dobí? Tak od na to mám nějak dát, nebo... Hej! Jak to, že jim to funguje a mně ne? Jako ono se to dá dělat i takhle, jo, ale to je úplně na palici, jako. Asi vám to takhle řeknu. Zjednodušeně. Něčím se to dobíjelo a pak to dělá takový lochny. Ale nevím čím. Nějak jsem to nepochopil z toho videa, co jako jsem koukal asi. Protože a jelikož by se to mělo dělat normálně, že se normálně použije. Snad. Myslím teda, aspoň. Mělo by se to dobít. Ale ono se vůbec nic neděje. To potřebuji nějaký dobíječku nebo co? Mě neříkejte ty vole. Nějaká hovadina. Oh my god, tak ještě jednou, pauzička, wow. A už jsem to zjistil, už jsem to zjistil. Normálně V, držíte V jako vocas. A normálně se to dobije. No neskutečné. Tak jo, tak já si jdu vrhnul trošku a potěžím. Ať máme nějakou energii zase. Tady prostě uděláme nějaký průchod. V jaký jsme hloubce? To jsem zmačkuje F2, screenshot, aha. Hloubka. Kde mám hloubku? Moment. To bude tak, kde mám hloubku? Já to nevidím. Já to nevidím. No to je jedno. Já to prostě tady normálně prokutnu nějak. Ty vole, ty lagy, to je prostě hnus. Tohle vypnu. Nyang. Hezký, no. Jako funguje to úplně parádně. A jakoby...
Dalo by se říct, že je to nekonečný. Jako ne, že by se to dalo říct, ono to tak je. Takže si můžete takhle krásně protěžit do víkam až. Tady to ještě vemu. Ještě tak mám alchemikl. Ten. Víte co? Pitlíp. Takže krásně to tam naházím a... A můžem těžit dále. Do haleluja. Tak tohle vůbec nepotřebuju, to je ten redstone v tom případě. Ale já asi tohle si nechám, že jo? Tohle si nechám u sebe, protože to stejně musím vypálit. Tak jako tak. Takže budem potřebovat nějakou pořádnou tu palírnu. A... Tady to asi necháme. Projedem to trošku tady. To pytlé, to jsou lagy. Hej, prostě já to nechápu tohle, co to dělá najednou ten Minecraft. Předtím to nedělalo. Co to je? Proč se to ne to? Jaj. Tak to máme tuna, no. Takže takhle, no. A... Zřejmě tady jakoby prostě začnu a udělám pořádný ten. Tady udělám prostě nějakou místnost, kde budu prostě takhle těžit. A furt pryč. Jako to, když se to nabije jako, tak to je fakt hustý. Jo, a takhle se to vlastně hází všechno do kuličky. Takže vy to jenom takhle jednoduše prostě proběhnete a nemusíte sbírat do víco všechno. Tak, asi sem naházím to, co budu měnit na energii. To stejně budu muset potom házet asi do inventáře jak tupci. Tohle to taky předělám na energii, tohle to nepůjde. Tohle nepůjde. A tohle. Krása, opět lagy. Tak, co dál? Já teďko přemýšlím, co bych ještě jakoby mohl vytvářet. Dělám jako, když bych toho už vytvořil spoustu, ale nějak mi prostě došly nápady, co bych mohl dělat. A nějak se potvory nechtějí dostavit. Takže přemýšlím, co a jak bych mohl vymyslet. Ale napadlo mě, že bych teda udělal tu elektrárnu nějakou, kterou vlastně nemáme. Jo, my se tady budou spamovat tyhle buzeranti teďko. Super. Což nám až tak nevadí, ale kdyby se tady spawnul creeper, tak by nám to docela i vadilo. Si sem asi budu muset nějak pojistit to pochodněma. Asi určitě. Aspoň takhle nějak dokola. Ty vole. Hej, to je hrozný, vole, ty lagy. Jakože hnus. Jo, já bych si ty pochodně vlastně mohl dávat na zem, že jo? Protože tam, já vlastně jakoby níž potom půjdu, ale asi potom zápětí. A možná, že to vymyslím jinak, možná, že udělám kvary. Ale ještě zatím nemám vymyšleno jak. No, hele, už je tady, vole. Voprus jeden. Vocasák. Zapte ho, kostlivci. Šup. No, pěkně, disk. Nebo co to je? A je vás tady solidně teda. Ještě ty kostlivci jsou tak inteligentní a střílejí do svých. Já si na vás asi udělám diamantový meč, co? Staneš to vole diamantovým krupáčem, ty hovado. Další, tu máš. Tak, tadyhle dám pochoděn. A snad se nám tady už spawnovat nebudou. Hovátka. Ty vole, to jsou hrozný lagy. Prostě to fakt není možný, jako tohle, co tady děje s tím Minecraftem najednou. Jako co to vykresluje, jako tady nic není potřeba vykreslovat.
Nepochopím. No, že to bychom tady měli hezky vytěžený. Jako surovin jsme moc nenašli. A my budeme potřebovat každopádně ty pece, aby jsme mohli to prostě předělávat rovnou na suroviny. Protože samozřejmě tohle to neumí. Jo, už se mi to zase nevejde do inventáře. Tady si tohle. Tak. Tohle až není, tohle teda fakt jako není až taková zábava, abych pravdu řekl. Tady nic to nepůjde přepálit. Teda předělat na energii. Tady nic to jo. Tohle taky. Music disk. Ty vole, fakt ty lagy jako, to je super. Tak. Tady dnes potom, já nevím, ono by bylo asi opravdu lepší to kvary. Kdybych to tady prostě nějak udělal, jako tohle to už tady měnit nebudu, to nechám bejt. Ale nějak to vymyslíme, no. Protože já bych musel vlastně furt jakoby někde lézt. A když udělám kvary a prostě to nechám těžit, což je takový ten automatický těžební stroj, jak to udělá tu prostě jaký to lešení a samo to prostě jede furt dál a dál. A pavouku, ty hovado, jdi do hajzlu. Ne! Ty debile! Ty vole, to bylo těsný. Ten se nezdá chlapec. Jste objevil z nedadání. A slepice, ta nám naštěstí nic neudělá. A tady je další. Kretének. Pojď no. Líbí se ti to, jo? To je dobře. Ty vole, s takovýhlema lagama mě tady akorát tak něco zabije možná. Ten creeper je asi blízko za mnou. Pojďte kuci, schořte v pekle. On se to totiž nenačetlo ještě no, ten svět. Jinak by to jelo normálně v pohodě. Že tím, že to není načtený, tak je to v pytli no. No to víte, že se mi to ne... To víte, že to nemůžu dělat tak, že to vemu z tohohle, že? S karabgem? No co to je? Zajímavý. Tohle to můžeme vypálit. Tohle to nejde, že jo? Tohle. Jej! No tak, ulož se. Dobrý, no. Jo, nepůjde to, nepůjde. Ano. Nepůjde. Tak, tak. A tak, dobrý. Tak, ještě tohle. No, já si tady vyházím tyhle ty krávovinky tadyhle. Tadyhle se nám vlastně chybí redstone, že jo? Ten mám tady. Jeden. Takže ten si sem hodíme. A já už nevím, kolik nahrávám zase. Ty vole. Takže moment, já se jenom kouknu. Takže ještě 5 minutek a to bude všechno. Já se prostě z těch lagů normálně zvencnu. Se mi přehrývá asi ten počítač zas nebo co. Ty to je prostě, to je šitka. Tak to musíte dneska nějak vydržet, já to musím nějak pokutit a nevím jak vůbec. Protože to nejde vykutit asi. Abych si musel koupit nějakou kvalitnější chladicí podložku nebo něco. Proč to tam nejde házet nějak rychlejc? 8 FPS, jo. Tak s tímhle mám něco dělat tady, jo. Děláte srandu? Prostě asi nechladí nebo co už. Je fakt, že to vedro přehřívá asi úplně všechno, no. No, tak šup. Tak. Ty brďo. No, vypadá to, že tohle to udělám mimo záznam. To ještě bude chvíli trvat. Nevím, co s tím skrábem. Jestli to dává sem? Ne. Každopádně tohle to tam dám.
To si sem dáme music disk, to si můžeme pak pustit, no. A ze skůl to si nechám, no i když z toho budou hrozný lampy teda, jako, to nevím. Kolik tady máme těch diamantů? Pod náma nějaký hovado. Ty vole, hele, frajer. No, jasně. Já jsem si to přesně myslel, že se tohle stane s těma lagama, přiblbejma. Ty vole. Hezky. No, hezky nám to křupnul, kretén. Ty vole, hej, to je zlej sen, ty. No, ty creepři. Jaj. No nic, ty vole, já budu muset to ukončit asi. Protože to se fakt nedá. 10 fps, ty vole, nablítí je mi z toho. No, to víš, že mi zničili to okno. To je kokot! To prostě... Uaaaaa, jak se z toho zbláznil. No, takže já si tady budu muset zase dodělat tohle. Ty vole, to mám radost z nich teda, ze zevlu. Tohle z toho budu potřebovat nějaký dřevo. To mám. Tohle si potřebuju kolik? Jednu, druhou. Tam dám nějakou hlínu, tadyhle dám okno. Ničili mi i nějaký světlo? Ne. Hej, to je debil. Jak to krásně laguje prostě. To je úplně žůžo. Nevím no. Radši bych ten počítač vzal a hodil ho z okna. Když to tady tohle takhle to šudlat. Ach jo. No nic. Takže. Já si udělám tadyhle z těch. Budem potřebovat já nevím kolik. 6 možná. 6 těhle. Tadyhle z toho budem potřebovat. Jsem říkal 2, že jo? Takže 2. Tak. Tak. Tady to dám sem. Teď by mohl přijít ze zadu pěkně bouchnout a abych přišel o tu větvičku. To by bylo úplně super. Bych se úplně z toho asi obtáhnul. Tak. Tady z toho budeme potřebovat 2. Ježiš, s těma lagama je to fakt nádherný, jako. Fakt super. Prostě úplně krásná práce. No hele, tady to bylo. A nezničil mi to, tak je to dobrý. A to sklíčko potřebujem. To jsme měli někde tady, ne? Nebo kam jsem to dával? Tady. Jedno. Prostě on nám to musí prostě zničit. Zevl jeden. Tak. Vyšte mi. To je 35 diamantů. Tak jak dlouho jsem to tam nebyl? 20 minut? Pěkný. Docela to jede. Krása, 500 000 toho. No. Brzo budeme mít další větvičku asi. Tu větší ještě. Protože tahle nám za chvíli dojde. Já potom z toho jakoby vytáhnu všechnu tu energii a... Jenom to prostě předělám. To mě štve, jak mi to neskočí do inventáře samo. A pozor, už se schladil, už mám 17 fps, tyjo, už to jede, už je to hratelný skoro. Je vole, hnus prostě. No. To je prostě ani není, hele, ten sorting toho. Aha, se z toho zblázním. No nic, já to mimo let's play tohle z toho vyházím a každopádně pokročili jsme, máme tenhle ten těžící nástroj a ještě potom dodělám nějaký věci, ale já musím prostě vymyslet něco s těma FPS-kama, protože tohle to je fakt nehratelný, nekoukatelný a je mi z toho nablítí. To jako jo. Nevím, kam to mám dát, ten disk asi sem. No nic, tak díky za shlídnutí a příště už to bude lepší. Doufám. Jestli ne, tak tyhle... Nevím. Takže se mějte a... U dalšího dílu nebo u jiné hry... Amnesia nebo Dark Space se uvidíme.
Takže se mějte a čau.